základní umělecké školy. Všichni, kteří zde vystoupí, nejsou učitelé základní umělecké školy, ale jsou, jak dobře chápete, rodinní příslušníci. To mám trému za ně. Teď mi dovolte trošku oficiálnosti. Rádi bychom poděkovali těm, kteří koncert podpořili a bez nich by se zde nemohl uskutečnit. Děkujeme paní Soně Klímové z Lesu Janeček. Já myslím, že váš potlesk další může mířit k městskému úřadu v Rychnově nad Knížnou. Obrovskou podporou organizační i psychickou je společnost Přátelé základní umělecké školy. A další partner, kterého si vážíme, je Krajský úřad Královéhradeckého kraje. Počasí se sice střídá, ale zdá se, že teď už se umoudřilo, slyšelo před chvíli krásnou muziku, uslyší další krásnou muziku, rodinný koncert, rodinná atmosféra, věříme, že se vám bude líbit tak, jako se líbil první koncert. A teď mi dovolte předat slovo magistře Míle Vašákové, která lehce zahájí výstavu. Já vás zde také zároveň všechny vítám. Na takové malé vernisáži výtvarného obalu základní umělecké školy v Rychnově nad Kněžnou. Vidíte tu produkci, kterou jsme teda vytvářeli během uplynulého už školního roku. A je to převážně kresba a grafika, kterou ve výtvarném oboru žáci od 5 asi zhruba do 19 let se učí. Doufám, že tato malá výstava vám také pomůže zpříjemnit toto dnešní odpoledne spolu samozřejmě s koncertem a přeji vám příjemné zážitky při zhlédnutí této výstavy. Zároveň vás tímto také zvu, pakliže byste měli chuť se podívat na výse, třeba na malbu nebo na plastiku, k nám do základní umělecké školy v Rychnově nad Kněžnou, kde probíhá v současnosti další část výstavy, až do 17. června. Takže vám přeju příjemné zážitky. Hrát na zde improvizované jeviště, protože každá rodina se pak už představí svými slovy sama. Jako první budou hrát Hanzelovi a to bude klavírní trio. Já je prosím. Thank you.
třeba nehrají na něco a že stejně jako já si mysleli, že klavírní trio tady budou potřeba tři klavíry. Byly tu pouze dvě židličky a jeden klavír. Trio mělo úžasně. Neřeklo o sobě nic, já jenom jednou větičkou. Všechny tři dívky chodí na klavír paní Michalce Zemenové. Všechny tři dívky jsou velice šikovné a na co sáhnou, tak se jim daří. Je to pravda. Mámka to tě potvrdí. A teď druhé vystoupení. Mně se strašně moc líbí, vy to máte v programu, že se tady často ocitá slovo rodinná koalice. To je tak nádherné spojení, kéž by fungovalo i ve státě. Přijdou Hájkovi, Plašilovi, Zemenovi a bude to klarinetové trio a jim předávám slovo. Na mě je, abych vám představila toto sdružení. My jsme si pro dnešní, vlastně, my jsme takhle vystoupili už v loni, kluci, a my jsme vstoupili do takové hudební rodinné koalice a pro dnešek z ní zůstaneme hlavně se Zemenovými. Já bych vám představila kluky. První klarinet bude hrát Pavlík Zemen, toho znáte. Druhý klarinet bude hrát taky Pavlík, ale Plašil, to je můj synovec. A třetí klarinet bude hrát Vojta Hájek, to je můj syn. A já bych jenom, už jste si určitě dobře prohlédli, je to sice, všichni tři chlapci jsou z každé z jiné rodiny, ale mají jeden sjednocující prvek, a to je onen účes. Když jsem se ptala svého syna včera, proč mají všichni tři stejný vlasy, tak mě řekl, že to se nosí Hradci Králové, v Brychnově a v Solnici. Já to odpovědělo, takže kluci vám teďka zahrají divertimento číslo 2, tři věty z tohoto divertimenta, Vojtěcha Pudery. Thank you.
Děkuji.